Tak běželo se mi dobře, byť už ke konci ten poslední kilometr byl horší, bylo docela teplo, takže už jsem to cítil, ale myslím si, že celkově jsem čekal, že to bude možná ještě horší, takže nakonec docela dobrý a i ten čas nebyl tak špatný, 24 minut, 4 kilometry, takže myslím si, že dobrý. Tak běželo se mi velmi pěkně, trať byla výborná, závodníci skvělí, takže běh byl úžasný. Možná bych uvítala nějakou občasovací stanici uprostřed závodu, protože dneska hodně svítilo, ale jinak super. Běželo se mi krásně, běh jsem si užila a jsem to je takové běhání se smyslem, že tady všichni, co dneska přišli strávit tento krásný den, tak podpořili skvělou věc a pomohli nejenom sobě, ale skvělé organizaci No Food, No Stress.